Vy jste prohrála teďka vysokým skóre 9-1, skoro to byla desítka. Jak to, že zase druhý debakl? Co na to říct, no, prostě zase jsme neplnili svým způsobem pokyny, bylo tam nějakých 15 našich zkratů, z čeho jsme dostali 9 gólů, prostě musíme se na to soustředit celých 60 minut, my se dokážeme soustředit 5, dostaneme fíka, pak zase nehrajeme, prostě nekoncentrovanost v dnešním zápase, byli jsme důrazné, bylo tam nasazení, snažili jsme se, ale vždycky jsme vypadli a dostali góly. V loňské sezóně jste se setkali s Red Ants, ty výsledky vypadaly trošku jinak, byli jste na ně připravené, věděli jste, co budou hrát, nebo protože vyměnili skoro, nebo byla velká obměna kádru v Red Ants, tak jste netušili, jak budou hrát? Ne, před zápasem jsme si říkali, co Red Ants budou hrát, ve své podstatě to hráli, takže jako nic, co bychom nečekali, jo, nehráli nic speciálního a přesto vlastně jsme nebyli schopni to uhrát úplně na nulu, no, vzadu, evidentně. Čekali jste, že půjde do branky Jana Christiánová, která v Bohemian začínala, nebo jste tak nějak tušili, že radši nepoužijí a dají tam Jonu Mekelu? Netušili jsme, já třeba osobně jsem si myslela, že tam Janča bude, takže pro mě to bylo překvapení na začátku, když jsem zjistila, že tam Janča není, takže čekala jsem, že tam bude. No a teď, když pro vás turnaj teda končí, co vám řekli trenéři, když jakoby budete pro vás teďka konec? Trenéři, co nám řekli, jako ve své podstatě jsme nad tím nepřemýšleli, protože tenhle zápas jsme chtěli kousnout, chtěli jsme ho vyhrát, i když skóre je takové, jak se říká, skoro desítka, tak jsme do toho zápasu nešli s tím, prostě co budeme řešit, jestli prohrajeme, prostě chtěli jsme vyhrát, takže to asi se rozvíme teďkom, co bude. Tak jo, díky za rozhovor. Nemáš zač, díky.